A máme tu další díl Jazz a Jack Rabbita. Objednáme si želevý polévku a vydáme se do epizody číslo B. No jo, no, je to písmeno, ale to víte. Hold číslování CDčkových epizod je trošku zvláštní, ale to vůbec nevadí. Tato epizoda by měla být zhruba tak dlouhá a o něco tedy těžší než epizoda minulá. A navíc je to zajímavé, ale v té první planetě, která nás čeká hnedka na počátku, je strašně málo itemů, hlavně tedy málo munice. Takže zpočátku bude důležité taky umět jakoby šetřit náboje. No a to víte, to jako ne každý zvládne. A já asi taky ne, protože většinou spotřeba nábojů u mě je dost značná, ale snad to nějak zmakem. Zkrátka, v každém případě, tato epizoda by měla být obtížnější než ta minulá, doufejme, že ne o tolik a doufejme, že to nějak půjde zvládnout. Pojďme na to. Z té CD verze by právě tato epizoda měla být s přehledem nejdelší. Uvidíme, jestli se to potvrdí nebo ne, ale už jenom ten start je dost zvláštní. Je vopička. Naštěstí vopičky nejsou silný a nejsou ani rychlý, ale bude jich tu hodně. Až moc. Tak radši nebudeme skákat. Asi by nás to dost oholilo. Ale podívejte tamhle nahoru. Je tam nějaký strom a možná bychom na něj dokázali vyskočit. Tak. Na tyhle větvičky můžeme taky hopkat, ale o to mi teďka nejde. Podívejte. Tohle je nějaká velká divná bílá sova. Vypadá to, že se dá zničit, ale nejde to. A ku podivu to ani není žádný jakoby nebezpečný nepřítel. Ale když do ní vrazíme, tak nás odstrčí podle toho, jak otáčí svou hlavu. Vidíte? Jinak nám ale nemůže ublížit, takže je to prostě v pohodě. Akorát musíme dávat pozor a nenechat se přejet opičkou. Sakryš, tam byl život. Bohužel já jsem nestihnul vyskočit, takže jsme pobrali akorát pár toustíků a tím to haslo. A zpátky nahoru už se prostě nedostanu, to je vyloučený. Smůla. Ale co se dá dělat? Ale no tak. Těch vopiček je tu nějak moc. A nějaký kameny létající. Hej, co to bylo? No tak. Ten poslední už tam nechám. Sice máme málo nábojů, ale to mi to za to nestojí. Jenomže podívejte, tohle to napravo to vypadá jako nějaký trnitej keř. A radši se podíváme sem dolů. Vida. Opouch a jinak ale nic. Takže musíme ten keř opatrně obejít. Hlavně nenabodnout papoucha na něj. Jejda, to je ale divná planeta. Vida! Další toustáky. To se hodí. A checkpoint, Strom. A dokonce můžeme jít takhle nahoru na ty větve, ale nic tam není. Nad námi je taky nějaký strom. Mohli bychom jít vrchem nebo spodem. Nesmrtelnost, ale taky křoví. Já ji vezmu, ale vrátíme se radši dolů. Je, to byl další papouch, no tak to nebylo nutné ho sbírat. Ale nevadí. TNTčka. Hnedka je tato epizoda taková výbušnější. A to není špatný. Hmm,
Jo, podívejte, tohle je to křoví z druhé strany. Bude muset ale nahoru. Pozor na ty šílený sovy. Teda tam jich je. Bacíme je TNTčkem. No tak. Hej! No, konečně. Teda to je nějaký dlouhý. Já jsem nějak zapomněl jako přibrzdit. Raketky, ale ne. Taková smůla. Vidíte, jak dokážou být ty slovy zákeřní? Ale ty raketky bych jako bral, jo, ještě nějaký, mám jich málo. A tak aspoň tak. Pojďme dolů. Doufám, že je to tam bezpečný. A, ani náhodou. Ještě padají další opičky. Ale to už je exit, no hurá. Tak první level je úspěšně za námi, ku podivu tady nebyly žádný ty itemy. A pojďme na level číslo 2. Je papoušek. Mohli bychom ho získat pomocí TNTčka, ale zatím počkáme. Však ono to půjde se k němu nějak dostat. Bude muset stoupat nahoru po tom stromě. Aha. Koukám, že to nebude zrovna snadný. Málem mi spadla opička na hlavu. Hele, to by se hodilo. No jo, ale taky nesmím spadnout. Než vlezu zpátky nahoru, tak už nám to k ničemu nebude. Bezva, nějaký náboje, to se vždycky hodí. Ou, krucinál. Zatracený vopičky. Ou, ale tohle to je bezva. Tak, už jsme konečně nahoře. No hurá. Ale bude muset tamhle doprava. Teda tohle to je šílená planeta. Řeknu vám, že se mi vůbec nelíbí, ale ty opičky bacíme TNTčkem. Tady nic není. Jo, pozor, to je trnitý keř. Musíme to nějak obejít. Aha, asi takhle. Ne, to nejde. Krucinál, tak co teď? Jedině to přeskočit. Bacíme opičku. Tak, dobré. Ale no tak. Naštěstí máme ten štít. Daleko horší je, že už prakticky nemáme žádný náboje. Au! Život! Podívejte na něj! V prvním levelu nám to s ním nevyšlo, ale možná, že tady nám to asi taky nevyjde, že? Vypadá to nemožně. Skočit tam nahoru pro něj, to je vyloučený. Ale nějak to jít přece musí.
nemáme žádný náboje. Aspoň, že máme papouška. Podívejte. Jo, i v těle těch CDčkových epizodách se tu a tam dá nalézt létající skate. A to je taky jediná možnost, jak získat ten život. Teď musíme ale nějak propičkovat mezi větvemi a dostat se zase dolů. Je, pozor. Křoví dole a zubatý zuby nahoře. No tak, papouchu, nechrápej tam. Bojuj, ne? Jde. Pacha na hlavu a na uši. Oh, rapid fire. Hnedka je to takový jako lepší, víte? A taky najednou hromada nábojů. No, tak to má být. A TNTčka. Ale ne, tady už nám to odpadlo. Naštěstí tam nahoru pro ty rapid fire jsme se ještě dostali. Ale dostat se tady vejš, na ten strom, pro ty raketky, to se mi už asi nepodaří. Škoda. Výborně, další štít. Tamhle nalevo vůbec nic není. Nemá cenu tam chodit. Ku podivu, nemá tady cenu se ani nechat vyvést nahoru na těch šutrácích. Tam taky nic není. Takže půjdeme dál rovně doprava. A křoví. Jediná šance bude to přeskočit. No tak to bylo těsný. Jen tak tak. A čeká nás bonus. To je dobře. Kolik jich tam je, těch šílených opiček? Snad to není pravda. Pořád padají nový a nový. Z každého stromu. Tady už jsme nic nenechali. Ale nebereme si tam ještě nějaký ty raketky, to se hodí. Aspoň tak. Je, nesmrtelnost. Je, TNTčka. Sakra, pár mi jich tam zůstalo. Jak se dostat zpátky nahoru? Teda ten papouk má ale hodně práce. Ovšem parádně to tam pokosil a moment. To jsme opět nahoře. Tady byly nějaký itemy. Podívejte na to. Náboje, hvězdičky a tak. No ale ještě tam dole jsem nechal TNTčka. Já bych se rád vrátil, ale... No, výborně, ha, jsou naše, všechny, tak to má být. Jenomže, jsem zase nahoře. Snad ne,
Ach jo. Ale tady už máme exit. Tak jdeme do něj. Taková zajímavá krajinka okolo. A kruci. To by byl dost smutný start bonusovýho levelu. Aha. Ty exity jsou tady úplně všude. No, tak tady získat život, to bude těžký. To se mi asi ani nepovede. Nemůžu moc spěchat, ale čas utíká a požadavky na počet drahokamů jsou zatraceně vysoký. Tak uvidíme. Ale další exit. Ty vado. Už to mohlo být. Se bude muset vrátit. Nějak, někudy. No, tak ještě tři. Možná to půjde. A hurá. Stonar. To je divný název planety. Je to planeta plná starých chrámů, nabroušených starých bodců a těle těch želváků v kompletní zbroji. I když to tak nevypadá, tak ale jsou strašně slabí. Já stačí jedna rána. Takže jsou asi tak nebezpeční jako ty opičky. Daleko nebezpečnější je to nepřátelský, vražedný, budavý prostředí Stonaru. Ale naštěstí tutu a tam můžeme najít parádní tajnou oblast. Hele, jumpery, totiž launchery, ale jak se tam nahoru dostat? Není tam něco? No, není. A zrovna mi dojde nesmrtelnost. Jde, mrkvičky. To je divný, ale jednu bych bral. A, no tak. Ha, jen počkej. Jo. Tady dole byly ty launchery, ale když si pro ně půjdem, tak to znamená zase projít tím chrámem a to bych radši neriskoval. Takže raději půjdeme dál jen tak. Tamhle nahoře je štít. Jasně, že by se nám hodil. Tak, a je náš, hurá. Ještě bychom toho mohli využít a bacit tamhle toho želváka, jen pojď. Tak. Ale planeta je opravdu starobylá. Podívejte, kolik měl žeber. A časový bonus. No, to mimo jiné znamená, že tenhle ten level bude opravdu dlouhý. Bye.
Vypadá to, že bychom měli jít tam doprava. Ale pokud se hráč rozhodne, že jako spadne, tak ukážeme si, co tam najde. Podívejte, hromada mrkviček. Akorát to teda znamená projít tím chrámem ještě jednou. Ale snad jsme tu žádný monstra nenechali, takže by to neměl být problém. Akorát nás to trošku zdrží, ale to nám nemusí vadit. Hlavně tam nezahučet ještě jednou. Jen počkej. Tak, máme launcherů strašně málo, ale vyplatí se. Další mrkvičky, já si je tu radši nechám. Dokonce nějaký most. Voda, jak nečekané. No jo, je to jako nějaký staroblej, možná ani ne chrám, ale spíš hrad nebo pevnost. Plná kostí. Pojďme dolů. Taková spousta nábojů. Jo. To je bezva. Možná bychom mohli trošku častěji používat moje oblíbené raketky. A co teď? Půjdeme dolů? To se moc nepovedlo. Ale něco tu přeci jenom je. Tudy bychom se vrátili, to nechci. Ale další hromada nábojů. Jak byla první planeta skoro prázdná po stránce munice, tak tady je to daleko lepší. A ještě je tu život, skoro zadarmo. Tak, tady napravo dole se to dá zákeřně zničit a tím pádem se dostat do této pěkné tajné oblasti s hromadou mrkviček. Se dvěma. Dál už to ale nevede. My se vrátíme kousek nazpátek, bacíme tamhleto prevíta a vykoumáme, co dál bychom tady ještě mohli objevit. Tohle se úplně říká o další tajnou oblast. A je to tak. No a tady vedle, přímo teďka pod námi, je ještě jedna. Super. Pozor, dolů ještě ne. Tady napravo je spousta věcí. A ještě je možný skočit tamhle nahoru pro ty launchery. A to by se nám opravdu hodilo, jelikož těch máme strašně málo. Exit. Ale ne tak rychle. Podívejte tady napravo. Provrtáme se skrz tuhle tu skálu, nebo spíš kámen, skrz tenhle taky a ještě sem dolů a... A čeká nás parádní tajný level. Pojďme na něj. Tajný levely. To znamená spousta úžasných, volně dostupných věcí. Takže se tady konečně zahojíme, ale než půjdeme tam doleva, tak půjdeme doprava. Tady se to dá totiž zničit a je to vlastně taková jakoby tajná schovka v tajným levelu. A podívejte na to. Až doposavat byly tyhle ty launchery v této epizodě velmi vzácné. A tady jich je taková kupa. A ještě život. Ale zatím je nebudeme používat. Stačí nám obyčejný toustíky. Tím spíše, když víme, že tajný level by měl obsahovat minimum nebezpečí a rozhodně žádná monstra. A život! Vypadá to, že se to tam dá bacit, ale nejde to.
hromada raketek a tohle máme novej herní prvek, který se objevuje poprvé právě v rámci té CD verze v tomto levelu. Tohle lidi je teleport. Když do něj skočíme, tak nás to přemístí na nějaké jiné místo v tom levelu. Tak jo, pojďme dolů. Ale no tak. Já se tam nějak zranil o ty bodce. Takhle se leze pro ten život. Jenomže, je škoda, no. To se teda moc nepovedlo. Takhle hloupě ztratit chudáka papoucha a ještě se tu oblátit, protože chci nahoru. No ale snad to za tu hromadu TNTček stálo. A je tu další teleport. Tak jako rozhodně můžu říci, že na další normální levely budeme parádně vyzbrojení po stránce munice. Po stránce power upů už je to tedy o dost horší, ale i tak něco málo ještě máme. Ty dva štíty a snad nám už vydržej. Jo, protože tady už je exit. A máme tady stonar číslo 2. A i tady máme obrovskou hromadu launcherů. No, tak snad abychom je začali opravdu používat. Klesáme. Jo, ty schody jsou dlouhý, ale vedou pořád dolů a dolů. A nikdo tu není, žádný monstra. Až je to podezřelý. Normálně bych zrychlil, ale bojím se, že do někoho narazím. Ale opravdu, úplně prázdno. To je divný, to je podezřelý a dokonce velmi, abychom toho brzy nelitovali. A už začínám litovat. I když takhle, zatím litujou jenom oni, jo. Tohle to jsou slabý potvůrky. Navzdory tomu, jak mocně se tváří. Ale kašlu na to. Jeden toustík, no tak nám tam zůstane, to nevadí. Tohle je horší. Ohoj. Tak. Ale no, to se moc nepovedlo. Mrkvičky, hromada mrkviček. Ale my musíme nahoru a doprava, takže půjdeme doleva. No, už to začínám vrtat. Naštěstí se tu můžem trošku zahojit. Dobře. Jo, to je ta hromada mrkví, bylo by dobré aspoň jednu si tu nechat, kdyby náhodou. Konečně jsme venku z toho chrámu. Checkpoint, hurá. No jo, ale... Tak radši půjdeme horem. Tamhle nahoře jsou další tyhle ty zmrzlinky, nebo co to je. Ale, jo, povedlo se. Ono to není žádná sranda se sem dostat. Ale podívejte, vidíte tamhle napravo, to je ten bonusovej drahokám. Je tam, ale ještě pořád nevíme, kudy pro něj. No, bude to hodně zákeřný tentokrát. Hlavně opatrně, aby jsme ho tam omylem potom... Nenechali, co to bylo? Asi nějaký náboje. To TNTčko vlastně zasáhne všechny zasažitelné objekty okolo.
To znamená, je tím možné získat munici, je tím možné získat power upy, ale taky je možné třeba omylem už jakoby zapnout, spustit a aktivovat exit. Takže radši opatrně a nepoužívat TNTčka v blízkosti exitu. Tedy pokud chceme ještě zkoumat level. Tohle vůbec nevypadá pěkně, co? To je vražedný, ale naštěstí. Je to velká klika, ale podívejte na to. Dokonalá, fakt že jo, tajná oblast. Tohle nám strašně pomůže to tady zvládnout a dostat se pryč, než bychom riskovali ztrátu HPče. A teď pozor. Vypadá to, že máme jít tam dolů. A jo, je to správně. Ale taky můžeme nahoru. Tohle se dá zničit a odkrývá to obrovskou a úžasnou tajnou oblast. Je to tady strašně velký a strašně bohatý. Taky trošku nebezpečný, to se ví. A hlavně, konečně máme ten drahokam. No a teď už se můžeme vrátit. A rovnou dolů. A, že bychom šli tudy? Vidím tam nějaký náboje. No, jako proč ne? Ale není to správná cesta. Nebo tudy? Vidím tam nějakou cestu dál. A nebo tudy? Tady vidím akorát zmrzlinky, tak sem rozhodně můžeme jít hned. A exit. No jo. Čas se loučit se Stonarem. Ale ještě nás čeká ten bonusový level. 45 drahokamů, času máme naštěstí dost. Už si to radši hlídám od samého počátku, abychom se nedočkali další zákeřnosti jako v epizodě minulé. Podivu, tady nevidím žádný exity, žádný podobný zákeřnosti, takže by to mělo být na pohodu. Ale ono to asi na pohodu nebude, z nějakého důvodu. No, máme zhruba polovinu potřebných drahokamů a máme hromadu času. Vypadá to všecko dobře. Pozor, já ho tam vidím, no. Blížíme se k němu. Tak hlavně to nezvrtat, že jo. Balíme drahokam, ale musíme někam jinam. Ještě 10 drahokamů a jsou tamhle napravo. Akorát nevím, kudy se tam dostat. No, vrátíme se na tu křižovatku. To bylo někde tady. A zkusíme projít tudy. Uvidíme, kam nás to dostane. Tak. A výborně, tady to dáme. Už to v podstatě je. No, tak tohle to je opravdu zajímavá planeta. I když ono to spíš vypadá jako nějaká vesmírná stanice kolem planety, nebo tak. Je to tu divný.
je to tu podezřelý, ale taky plný nábojů. To se mi líbí, že jo? Tak jako, jasně. Je, to jsme my. Nikde tu nevidím žádný nebezpečí, žádný rizika. Monstra si dali asi dovolenou, anebo taky ne. Tohle není dobrý. Jednak ty potvory vydržejí trošku víc, trošku hodně, trošku fakt jako dost, ale taky umějí střílet. Ale naštěstí je ta jejich vejška moc velká. Viděli jste to sami, že když jako budeme stát, tak prostě nás minou, jo? Jako pohoda. Ale že to trvá, je složit. Tamhle další. Naštěstí máme TNTčko. Takže ho můžeme postupně zlikvidovat, i když to zabere tolik času. Oh, no, tak to vidíte. Já si zrovna vyskočím a dostanu ráno. No jo, tady se vyplatí moc jako neskákat. Podívejte, parádní tajná oblast. Necháme sem dovést ten jumper a on nás to vyhodí sem nahoru rovnou pro život. Mohli bychom pokračovat vrchem, ale já se asi vrátím zpátky, protože tam se ještě dostanem. Akorát ten želvák mi utek. Už se vrací. No, konečně po něm. Kolik máme ještě TNTček? 36? No tak to je dobré. Můžeme je využívat dál. Plně klidně. A vyhnout se zbytečnému riziku. Ubereme nějakou tu mrkvičku. Hlavně to nepřehánět. Snažím se jako být opatrnej, to víte. A tahle epizoda je snadný to podcenit a nějak to zvrtat a pak už to jde samo. Ale zatím nám to jde dobře. Když jako setrváme v naší opatrnosti, tak to nepochybně klapne. Teď ale opatrný nebudem. No, tady bychom se sešli. A půjdeme nahoru, tak jo. Takových mrkváků tam je. Bezva. Superová tajná oblast. Ani byste neřekli, že tu je. No, ale budeme se muset nalákat ten jumper, aby nás vyhodil nahoru. Ne, takhle jsem to nechtěl. Pojď. Dělej a jo. Jdeme na něj s TNTčkem. Tak. A tady je checkpoint, no vida. Tak, nebudeme padat, ta šipka jasně ukazuje na nějaký tunel. Ale když se dostaneme sem, tak tady byly ty náboje, ale my jsme získali TNTčkem, takže jasně. A na opačné straně není pro změnu nic. Ty želváci jsou Auweiss. Snad úplně všude. Rychlost, podívejte na to. A k tomu ještě tajná oblast. Naštěstí je to tady bezpečný a časový bonus. Ale už nám to došlo. No, nevadí. Ono někdy jako ten pohyb to našeho hrdiny je tak rychlej i normálně bez toho power upu, že kolikrát ten power up dokáže věci spíše stížit.
Ta rychlost extrémní prostě není po každý jako žádoucí, sakryž. Já tedy žvaním a dostávám nařizáno, radši opatrně. Ale ten tečka už se nám začíná i tenčit, kolik máme? 21, ale tak to je ještě dobrý. Možná dostaneme oba najednou. To by bylo dobré. Tak. Tak, výborně. Je, tady jsou taky. Bacíme je. No, takhle se to dělá. Prostě na pohodu. Je tam? Není, tady už není nikdo. Akorát tajná oblast. A ještě jedna. A ještě je třetí. Už no, teda. Hnedka tři tajné oblasti. Vy jedný místnosti. To je super. Teď musíme nahoru, ale to bude asi složitější. Zkusíme ho dostat nějak normálně, abychom ještě šetřili ty TNTčka. Taky bude ještě druhý level. Tam budou nepochybně taky, takže bylo by dobré si nějaká TNTčka nechat. Tak. Tak. A tu už je exit. Tady napravo ještě pár nábojů a balíme to. Hromada rapid fireů. Jo, tak to má být. A sakra. No, já bych se tam ještě rád vrátil. Protože, podívejte na to. Ale ta základna je plná tajných oblastí a některé jsou opravdu hodně šikovní. Vypadá to jako, že je možný tam vlíst, ale zdá se, že to nejde. Půjde to až vrchem. Jenom se tam nahoru musíme nějak dostat. Je! Já tam nechal ty hvězdičky, škoda, tam už asi neskočím, nebo jo? Ne. Ještě jednou. Ne, nejde to. Tak. Ale, jo, to je právě to. Zatracení propadliště. Sice máme šanci ty hvězdičky ještě jednou jako sebrat, ale ta nesmrtelnost je celkem k ničemu potom. No, stejně mi tam jedna zůstala, už na to kašlu, jdeme dál. Znamená nahoru, ale tam jsou ty želváci velký, tak je nejprve bacíme. Tak. Tak. Kolik ještě máme TNTček? Už jenom 4. Málo. No, to nevadí. Jo, to vypadá jako tajná oblast. Akorát tohle je její konec. Musíme najít začátek. No, a jsme bez TNTčka. Nevadí. Opatrně. Ať nás to nespálí. Dobře. Musíme nahoru. Tudy ne. No, pojď. Sakra. Ten jumper je nějaký porouchaný. Dělej až nakonec. Prostě dál nejde. Ale, no tak, to se moc nevyvedlo.
vrátíme se pro mrkvičku. Kruci. No, tak to se nepovedlo, protože tamhle nahoře je ten bonusový drahokam. Ale když hráč nedokáže tam vyskočit, tak prostě už se mu to nepodaří, no, ho získat. A tím bychom přišli o bonus, vůbec poprvé bychom o něj přišli, a to samozřejmě nechci. Jenomže jediná možnost, co teď s tím udělat, je nechat se sežehnout. Obětovat se a proměnit na hromádku popela. A zkusit to od checkpointu ještě jednou. Naštěstí ten checkpoint je kousek před tím, takže není problém, ale samo sebou to znamená ztrátu všeho. Rapid firey, náboje, všechno pryč. No, konečně. Tohle to je opravdu strašně těžko získatelný drahokam bonusu. Navíc ještě hráč musí přijít o ten život, protože není možný získat obě najednou. Teďka ještě ten drahokam udržet a znova nezemřít, protože to by zase ten bonus nebyl. Další rychlost. No, já to s ní jako nechci moc přehánět. Hnedka dva časové bonusy tam byly. To není všechno. Ještě parádní tajná oblast, kterou zrovna teďka potřebujeme ze všeho nejvíc. Náboje do dobrý bouchačky. Jo. No a nějaký ty TNTčka, to se taky hodí. Sakra, ten štít by se ale taky hodil. No, to se mi snad ještě podaří, ne? Tak. Jo, tady je to dobré. Hodně power upů, papoušek a tak. Prostě paráda. Ale ne, takhle to zvrtat. Navíc tohle vypadá jako ta správná cesta, takže bych se rád podíval, jak to vypadá, když půjdeme... Aha. No, tak nic, no. Další velký želvák. Není tu pro ně moc nízký strop? Přijde mi, že se sem sotva vejdou. A to už je exit. Ale kromě exitu je tu ještě jedna povedená tajná oblast s hvězdičkama. No a můžeme to balit. Uf. Jasně, no, kvůli tomu checkpointu vlastně polovinu levelu jsme jakoby vynechali, co se týče nepřátel a itemů a tak. Kvůli jakoby nahrání té pozice z checkpointu. Takže statistiky tentokrát nebyly nic moc. Ale to nevadí. Hlavně, že tu máme tenhle ten dost těžko získatelný bonus. Opět je požadavek na počet drahokamů dost velký. Ale zdá se mi, že jich je tu všude plno, takže by to neměl být problém. Pokud neudělám chybu a nevběhnu do exitové cedule, tak by to mělo být v pohodě. No, anebo taky ne. Ah, tady jsou další, dobrý. Tak. Super. Ještě 10
a máme život. To se hodí. A je to, hurá. Tak pojďme si dát jednoho bose. A už tam máme jeho HPčka, už tam máme nějaký letající zubatý potvůrky. Pěkně ošklivý. A sakra, těch tam ale je. No tak. Hej, oni jsou pořád noví a noví. Jo. Tak, vážení přátelé, tenhle ten boss je už na první pohled nějaký divný. Je tam zase náš známý Devan, velký to záporák, jeho bodyguard a naše holka. Jo, prostě to je krutý, takhle nám jí brát. Což je divný, že jo, protože na konci 6. epizody jsme vlastně naši holku zachránili, jo, a tak. Ale ono to možná, jako nevím, jo, ale možná je to tím, že tyhle ty DLCčkový epizody, respektive ty CDčkový epizody, jsou vlastně dějově zařazený někam mezi těch prvních 6 epizod základní hry. Že to jako není pokračování, že to jako neznamená, že ji ten Devan znova unes a začalo to na novo, ale že je to jako v rámci toho jakože příběhu. Nevím. Nebo to taky možná je pokračování, já vážně netuším. Ale pojďme se podívat na toho bose. Tím bosem, respektive tím, co musíme střílet, to není ten Devan, ani ten bodyguard, ale je to ta nádržka tam dole, tedy teďka je to přímo nám nad hlavou. Ta nádržka má 9 tlačítka, napravo, nalevo, a potom je potřeba zničit tu samotnou nádržku. A dokavať ta nádržka je aktivní, to znamená dokavať ten boss ještě žije, tak do nekonečka tamhle z toho otvoru napravo vylétají ty velký zubatý komáři. Ty mají strašnou tlamu plnou strašných zubů. Vylétají do nekonečka, to znamená, že prostě, jo, jako nemá cenu je pořád kosit a jinak nic nedělat, ale je potřeba je kosit, aby jsme se ubránili. Takže je potřeba prostě, je to docela těžký boss. Je potřeba zároveň dávat pozor na ty komáry a zároveň najít prostě trochu času na postupné likvidování té nádržky. Navíc je tu taková zákeřnost, že prostě ty komáři někdy mají tendenci jakoby slétnout dolů, jako pod tu podlahu. No a protože my tam nevidíme, tak potom prostě z nenadání vletějí nahoru a snadno nás zasáhnou. To je věc, která tu obtížnost dost zvyšuje. Jinak, co se HPček týče, tak ta nádržka není nijak extra odolná. Ten boss má o něco více HPček než ten minulej, ten Zunik, ta příšerka, ale pořád je to celkem jako málo. Je to asi tolik, kolik mělo to UFO v epizodě první. Ale zkrátka rozhodně tenhle ten boss je těžší než ten minulej, o tom žádná. Navíc v aréně opět není vůbec nic, takže to musíme teďkom si nějak zmáknout. Ono by to šlo, kdybychom vytáhli TNTčka, jo? To je na to prostě úplně ideální zbraň. TNTčko snadno zničí na jediný použití všechny ty tři komáry a ještě poškodí obě, když to budem blízko, poškodí obě najednou ty světýlka. Takže TNTčko je prostě dokonalý. Aha, ale mně přijde trošku až líto toho bose zničit jenom pomocí TNTček. Zkusíme to udělat i normálním způsobem. Neuvajs. No. Musíme dostat teďka to pravý světýlko, to levý už je KO. Oh. Tak. Teď už jenom ta nádržka. Jo, když ničíte to levý, tak můžete být tady nalevo a je to celkem dobrý. Příšerky to mají k vám daleko. Ale když jste tam napravo, tak jsou blízko a to je problém. Teďka už to nebude žádný problém. Jenom si je udržíme od těla a tu nádržku dorazíme. A bude to.
naše vítězství, jo, super. No, tak to byl takovej hodně zvláštní boss. Řekl bych asi takovej nejunikátnější v rámci celé hry. A to byl pořádný lepák. Ten dostal. Dobře mu tak, šmejdovi. No, bude to chtít nový brýle. A možná ještě více dioptrií. Ale i když mu to pěkně jako natáhla, tak pořád ji prostě má v hrsti, jo? A to znamená, že nás čeká ještě další etapa, další epizoda, další pronásledování Devana a tak dále. No, ale to až příště. Příště se podíváme na závěrečnou epizodu tohodle CDčkovýho přídavku.